Vyplňu těch 200 tisíc za ten, na ty psáry, za tu buňku za 2KK 2 miliony 600. Pavel Šámal je mi svědkem. Tři maringotky, to je 6 maringotek uprostřed cesta. Tomu rozumíme. Pozemek 2 miliony, 2 a k tomu 580 nebo 600 ta buňka. To je 2,6. A když něco stojí 2,6, tak mít to za 200 tisíc je zajímavá cena. Ano? Ano, to zní zajímavě, suprově. To znamená, 200 tisíc ty lidi dají do družstva, říkejme stavební družstvo Plzeňka, 6 lidí krát 2 je 1 200 a 9 milionů se sežene na úvěr od nějaké banky. No a když se seženou peníze, tak se ten pozemek koupí, to máme pozemek a teď musíme financovat ty buňky. Tak buď se udělá dodatek k úvěru a dá se tam zástavní právo, což by taky šlo, no stejně bude, že jo, když se bude financovat pozemek, a nebo se veme jiný úvěr, to je jedno, z pošty nebo podobně, a nebo si ten klient samozřejmě může vydat taky tu emisi těch dluhopisů a ty dluhopisy se projí jako nemovitostní dluhopisy, ale dá se k tomu to právo, k tomu pozemku, k těm dluhopisům. Říkám to jednoduše, takže to musíme říct těm právníkům, že ty nemovitostní dluhopisy jsou na ty buňky, čárka, ale mají k sobě i to nemovitostní právo k tomu pozemku. Říkám to jednoduše, takže takhle nějak by se to dalo vysvětlit, že lidi dají 200 tisíc, no a potom, když budou další akce, tak z těch dalších akcí můžou mít měsíční splátky, poplatek, právě těch, ty pravidla na peníze, to družstvo má ty pravidla na rozdělování peněz, že? Takže tam každý bere peníze, bere tam i ten investor, to znamená ten investor na ty buňky pak bere měsíční splátky, když to dobře dopadne. Říká se tomu náhodné příjmy, znova, náhodné příjmy, ale ve výši splátky toho úvěru, který má. Tomu rozumíme, když se to podaří, takže vyjde ho to ve své podstatě za 200 tisíc. Mohlo by, ale musíme to brát, že to je legálně a že to je na náhodný příjmy, ne že to je smluvní jistota, ano? Ano.